Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači, no podvečer, ono už je spíš večer a ke všemu ještě pátek 13. A to, jako kdyby toho nebylo dost, vysíláme v krizovém režimu, protože stále ještě je Vladimír Kapal nemocný, takže jsme se ujali tady aspoň té možnosti poskytnout vám živý pořad. Tentokrát je to s Monikou Pilony. Jak jinak, vedle mě sedí Martin Dukát. Martine, hezký pěkný večer. Večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Ano, a my voláme Moniku. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším velice dobře a všechny vás zdravím. Ano, takže my tě vítáme dnes, pátek toho 13. Doufejme, že nám přinese 13. štěstí. Tak začneme tak jako obvykle. Podíváme se, co je nového v Itálii, co se týká migrace, jak postupuje migrace. Co tam vlastně je za novinky? Kolik lidí v této krizové situaci, kdy v Itálii stouply počty nakažených koronavirem, jak se vyvíjí právě příliv těchto nevyžádaných hostů? Moniko, jestli bys byla tak hodná a řekla k tomu nějaké informace nové. Ano. Tak situace, co se týče teda pokračování nelegální migrace, je prakticky kritická, protože když si vezmeme, že v roce 2018, 13. listopadu roku 2018 přijelo nebo připlulo přes moře 22 518 migrantů, v roce 2019 stále k 13. listopadu jich bylo 9944 a k 13. listopadu roku 2020, to znamená ke dnešku, v tomto roce jich připlulo 31214. Sama si správně řekla, ano, že se nacházíme právě v nouzové situaci, kdy teda Italové, nebo vlastně všichni, co si budeme povídat, Evropané a další, jsme zavřeni doma, jsou restrikce, je zákaz vycházení večer a karantény a tak dále a tak dále. Tak v tomto, kdy teda i stále ještě umírají lidé. Každopádně to se zřejmě migrantů netýká, protože jak vidíme, tak stále proudí do Evropy, ohrožují teda tím pádem nejenom Itálii, ale celou Evropu. Byli jsme svědky
bohužel nedávných teroristických útoků ze stran vlastně migrantů v zemích, tedy jako ve Francii a třeba už i v Rakousku, takže je tady to stále nebezpečí, které vlastně stále pokračuje. Mm-hmm. Ano, povídej. Chtěla bych jenom tady podotknout, že vyloženě tento měsíc, když už by člověk řekl, že není léto, že není nějaké to pěkné počasí a že by se teda ta migrace mohla začít jakoby trošku omezovat, když už nic jiného, tak tady máte vlastně neskutečný čísla. Tady máte od prvního vlastně po dnech příjezdy, to jsou čísla prvního 558, dál 583, 923 v jednom dni, třetího 302, 287, 299 a tak dále. Včera 239. Strašný. Jako je to naprosto šokující, že právě v tomto období vůbec může nastat taková situace, že se nezabrání nelegální migraci. Jako je to opravdu neskutečný, jak bych to řekla, je to absolutní neschopnost této italské vlády, která teda tímto opravdu zkrachovala v této politice na plný čáře. Mm-hmm. Ty jsi zmiňovala, že se sešli ve Francii, v Elizejském paláci Macron, Kurz a Merkelová, aby jednali o bezpečnostní situaci v Evropě, co se týká politického islámu. Protože oni konečně začali aspoň nějak nazývat ten terorismus a to, co ho vlastně způsobuje. Našli termín politický islám, který my všichni dobře známe právě od doktora Warnera, který to popisuje, ale pořád oni jak si s tím neumějí řádně naložit. Oni si v tom hledají, jakože je to něco jiného, že se to netýká islámu, že se to netýká Koránu. My víme samozřejmě, že ten Korán vybízí k tomu, aby nevěřící psi, aby zabíjeli. A ta situace, která nastala tady, jaké v souvislosti s tím, že Erdogan je rozčílen jak na Kurze, tak i na Macrona, protože tito dva představitelé zemí Francie a Rakouska jsou v opozici vůči Erdoganovi, vytvořili smlouvy o vzájemné pomoci s Řeckem a dalšími zeměmi, což se Erdoganovi nelíbilo, takže se nechal samozřejmě slyšet, že by Macron se měl léčit a podobně a vlastně vyzýval svoje stoupence k tomu, aby páchali tyto skutky, jak ve Francii, a vzpomeňme, že bylo několik těch teroristických útoků, tak i teda v Rakousku. A tam samozřejmě Kurz docela, myslím, že dobře zareagoval, ale v Rakousku už je přes 11% muslimů. Tak vysoké číslo by jeden skoro ani nevěřil, ale je to tak a to už je vlastně jenom o předčíslení v budoucím čase, kdy muslimové přečíslí původní obyvatelstvo a ve Francii tam jsou na tom ještě hůře. Ale Macronovi tím, že mu vyhrožovali smrtí, a já už jsem tady mluvila o tom, že skutečně ty nadávky Macronovi a to vyhrožování je tak vyhrocené, že Macron se zalekl. Takže se snažili co si podniknout, aby se tyto teroristické zločiny v rámci toho, že se jedná o politický islám, aby se s tím něco začalo dělat, protože těm panákům jde teďka už i o jejich krky.
Takže asi tady z toho důvodu se sešli. No nicméně Merkelová je poslušná ovce a ta jde Erdoganovi na ruku, tak a co se týká Conteho, ten je vlastně také na straně Erdogana. Je to taková docela zajímavá geopolitická situace, která vypadala s jednu chvíli, jsem měla pocit, že se budou snažit i dokonce chránit hranice, teda Schengenu hranice vnější, protože mluvili teda i o vnitřních hranicích, že by se měli zreorganizovat, jo, Schengen by se měl zreorganizovat a tak dále. Ale když se podíváme na ovoce, to, po kterém poznáme jejich skutečné záměry, tak přesně, Moniko, to jsou ty čísla, která uvádíš, a to, že tady dochází k takovému nárůstu těch migrantů, jako kdyby tím chtěli zaplnit celou Evropu a hlavně se obracejí na ty východní země, které ještě mají nějaké kapacity v uvozovkách, a bude tendence je sem lifrovat. Co si budeme povídat? Všichni víme, jaké jsou tady teďka, jaké máme komplikace, jak se každou chvilku najdou v tureckém voze a kamionu a tak dále. Právě migranti, jak přicházejí sem k nám. A tady u nás se otevírají centra ve třech krajích, jsou na to vyčleněny peníze, takže mě to všechno, když si to dáváme zase dohromady, tak z toho vyplývá, že to je řízené, že už se klepala Evropa na to, že ještě rychle nabere ty lidi, aby se sem dostali teďka v rámci i toho, že bude Biden prezidentem, protože Trump je proto, aby národní státy, aby si vládly, kdežto Biden, to jsou globalisté, to je to, co tady máme, ty si prostě jdou na ruku. A tady já vidím ty notičky těch globalistů, kteří se snaží, aby co nejvíc ještě migrantů se dostalo do Evropy, rychle přerozdělili a to neštěstí bude završené. Moniko, jak to vidíš ty? No, přesně tak, jak to vidíš ty, samozřejmě, protože v tomhle tom jsme zajedno. Já bych k tomu teda jenom doplnila, k tomu, k té sešlosti těchto, která se nastala bez Itálie. Itálie, Řecko a Španělsko nebylo přizváno do této debaty o migraci. Tak jako opravdu, kdyby to nebylo k pláči, tak se chechtám na celý kolo tady, ale když jsem si potom teda přečetla, jak bývalý belgický premiér, nyní předseda Evropské, nebo co-předseda v Evropské radě, vlastně prohlásil, že aby se jakoby bojovalo proti ideologii nenávisti, takže se musí co nejdříve vytvořit Evropský institut pro vlastně na formaci, na školení islámu v Evropě. Ano. Jako, jestli můžu... To je opravdu něco. No opravdu, to je tak komické, že se to snad ani nedá komentovat. Měli snad jako vyrábět, produkovat nové imámy, které vlastně budou vlastně hlásat ten takzvaně umírněný islám. My víme, že islám tady skutečně jenom jeden, a což se samozřejmě muslimům nelíbí. No a je jasné, že když nějaké tyhle ty programy budou, takže to vůbec k ničemu nepovede a oni si povedou jenom tu svoji a oni budou všichni lamentovat v médiích. No oni toho využijí samozřejmě, protože to je jim tak to je postavené, že oni budou lhát, oni budou prostě využívat všechny finanční prostředky k tomu, aby pod záminkou, že budou umírněni imámové a tak dále, tak si budou šířit stejně to, co chtějí. Vlastně, no. To prostě víme, že islám je nereformovatelný. A co se týče těch akcí pana Macrona, tak to je jenom si myslím, že to je
jenom protože se vlastně jde po krku jemu. Kdyby se denně zabili, já nevím, stovky civilistů, že evropských muslimákama, tak to je to vůbec zajímat nebude. Vždycky se řekne, o, nám je to líto, musíte se zase semknout a hlavně teda nešířit tu nenávist a nech to si tam, můžete rovnou skákat na ně, že jo, když oni nastaví nože. Teď přece to je přece důkaz, že ta liberální demokracie funguje, když můžete umřít, že jo, pod rukou džihadistů v nějakém hypermarketu. Ale hlavně mě řeknou, že mají psychické problémy. Ano, všichni jsou nemocní. Přesně tak. Zkrátil jsi to správně. No. Takže Moniko, jak to vypadá s loděma, které byly určené... A... Ano, povídej. Já bych tomu ještě řekla, to byla jedna z věcí, kterou teda jakoby vydumali tito představitelé různých států, co se týče teda boje proti islamizaci a extremismu a tak dále, tak to teda jako takhle pod tou, představím si třeba takovýho voliče nebo politika demokratické strany v Itálii, jak si mne prsty a už vidí prostě tu vizi, jakože teda budou školy pro imámy, takže oni se s nima zkamarádí a budou jim teda v rámci programu nějakého nebo těch různých fondů ještě budou je ještě školit, aby ještě víc jakoby doporučovali a získávali vlastně jejich voliče, protože to už se dneska děje. Jo, ano. Podle toho. A další věc, teda jako na jaký teda obrovský zbrani se teda dohodli, je to, že vlastně budou bojovat proti extremismu tím, že teda se bude dá ještě více teda sledovat vlastně internet a kde teda vlastně zprávy oslavující terorismus musí být teda rychle odstraněni a tím pádem vlastně udělají obrovskou věc, jako jo, takže ještě si tleskají k tomu, že budou cenzurovat. Ano, že, takže cenzura ta bude pod jakoukoliv podmínkou rozšířena, samozřejmě umíme si představit, že ne, jenom teda, co se týče teda těch oslavných zpráv, terorismu a tak dále, ale ono se to samozřejmě bude dále rozšiřovat ještě i dál, to si umíme představit. Takže terorismus prostě bude a my se budeme tvářit, že jako není a tím, že se o tom mluvit nebude oficiálně, tak vlastně jakoby zmizí. Ale ve své podstatě reálně ten terorismus bude pokračovat dál a vždycky se řekne, že nějaký prostě Němec napadl dívku, protože měla šortky a že se všichni diví, jak to, že to teďka těm mladým Němcům tak vadí. Jo? Ale už se neřekne, že to byl ten nový Němec, ten původní migrant a bude se říkat, že to vlastně byl ten klasický domorodný Němec. No jasně, protože se musí zakrýt, že by to byly právě ti nově příchozí a vlastně ty jejich zločiny se budou tak trochu tím pádem přenášet i teda na ty původní obyvatele, protože se to nebude rozlišovat, aby to bylo korektní. Já si myslím, že Německo a tady ty západní země už dlouho nezažili cenzuru. My si ji pamatujeme docela dobře, víme, o co jde. Ale západní státy už jsou zřejmě tak naivní a tak zdegenerovaní, že si nedokážou právě představit to, co my jsme zažili. Oni žili vždycky ve svobodě a zaručovali jim to ústava, nikdo je neomezoval. Nemuseli mít strach o to, že ta svoboda projevu, že jim bude ukrácena nebo že jim bude odebrána. Takže lidé přestali být ostražití a svobodu si takhle nechají ukrást, protože svoboda, ta nikomu nespadne do klína. Za svobodu se musí bojovat. Ano. A když se za ní nebojuje, tak oni lidé přijdou. Tak Moniko, jestli k tomu chceš ještě něco říct, a když tak pak bychom se mohli podívat i třeba na ty lidi, jak chceš. Myslím, že si toto téma opravdu jakoby
že jsi to řekla tak nějak i za mě. Děkuju. Vlastně takovou tu... Ano, bohužel je to tak. No a tak mě by zajímalo, jak to vypadá s těmi karanténními loděmi, když teda je tam takovej přísun nových imigrantů, jestli to vůbec zvládá, jestli je tam ještě někam nadspou do kotelny, nebo já nevím, nedělají tam nějakou přístavbu nebo nějakou vzducholoď, že by nad tím byla, aby měli někam umístit. Jak to zvládají? No, jako vůbec ten ty příjezdy těch migrantů, ty se nezvládají. V Lampeduze opět v kolapsu. Před několikama hodinama opět se tam řešilo zase, jak teda přeložit na tu karanténní loď Azura vlastně migranty, který dokonce už fungují, že jo, zase ty neziskovkové lodě, takže Open Arms vlastně směrem na Trapany, že jo, kde teda veze lidi prakticky od Líbě až zase. Takže říkám, jako je to tragické, velice tragické toto počínání a opravdu, když slyším i ty lidi právě z těch míst kritických, teda speciálně teď z té Lampeduzy, tak opravdu tam už nevědí, co mají dělat, jo? Co mají říct, kde říct, nebo kam se odvolat, protože to je neskutečný. A teď si vemte, že my máme všichni v Itálii nařízený teď vlastně ty různé karantény, ty různé vlastně, že jo, lockdowny podle barev různých, že jo, jak jsme se o tom bavili minule. Ano. A teď tady budou řešit prostě akorát migranty jako takový, kolik jich bylo, mám dojem, že 169 migrantů se objevilo někde dneska směrem na jich od Lampeduzy, takže ty museli taky pro ně jet a přivízt je, jo, najednou tolik lidí. Takže opravdu ta situace je neskutečná. A nejhorší na tom je, že oni ani nechtějí potom nakonec dodržovat ty různý vlastně nařízení a příkazy, který musí nadřizovat Italové, že jo, protože jinak byste dostali 400 euro pokutu, jestliže teda uděláte něco, co není prostě v tom nařízení týkajícího se teda těch lockdownů. Jo, takže tohle to je velice problematické. Viděla jsem několik zpráv různých zařízení, kde teda jsou ubytováni migranti, jsou mezi nima i nakažení, takže vlastně celá ta, nechci říct ubytovna, protože to jsou hotely, jo, v ubytovnách jsou většinou pracovníci, že jo, dělníci a pracující lidi a migranti nelegální, ty jsou v hotelích, ano, aby jsme si to řekli přesně. A ty vůbec nerespektují karanténu, oni by vůbec neměli vycházet. Viděla jsem několik videí, kde opravdu vycházeli ven, chodili si jak chtěli, dokonce když tam byla reportérka, to bylo vidět v televizi, tak jakmile oni viděli, že tam je televize, že tam jsou kamery a reportérka, která teda na tu kameru mluví, tak oni tam na ní ukazovali ještě prostředníček a ještě je posílali vyloženě do zadnice, když to tak řeknu, a různě nadávky a přímo vulgární, které se opravdu nedají opakovat. A protože ještě není 10 večer, takže je to opravdu problém, který nevidí řešení, protože čím je jich víc, tím víc vlastně se akorát vláda koncentruje na to, aby hledala teda ubytování pro ně, ale to, že třeba nemocnice v Itálii, některý hledají, třeba například v Lombardii je to veliký problém,
Tam existuje opravdu hodně hotelů, který vlastně dali k dispozici ty hotely pro migranty, ale nejsou tam k dispozici hotely třeba pro lidi, kteří nemají akutní jako onemocnění covidem, a takže nemocnice by jako mohlo právě některé lidi, kteří nemají možnost teda do karantény ve svém bytě nebo tam, kde bydlí, nebo jestli jsou teda třeba z těch různých domovů důchodců, tak hledají hotely, kde by se o ty lidi postarali, kteří to nemají opravdu akutní, kteří mohou se doléčit a být v karanténě doma nebo mimo nemocnici, tak nedochází ty místa. Kdežto pro migranty se to nachází pořád, tak jako samozřejmě je to zase, co si budeme povídat o penězích, že jo, o ničem jiným. Samozřejmě vždycky za vším je potřeba hledat penězotoky. To v každém případě. A co, jak to vypadá s nemocnicema? S neapolskou nemocnicí, tam byly také zajímavé záležitosti, Moniko. Ano, tam se stal přímo skandál v té neapolské nemocnici Caldarelli, kde se teda vlastně na pohotovosti, tam je to oddělený, že jo, na zóny, kam teda chodí lidi, kteří jdou třeba s něčím jiným, a zóna, kde teda je jakoby, kde by mohl být teda jako nebezpečí teda té nákazy, kde by teda ten člověk, ty lidi mohli mít nákazu covidem, a kde teda třeba po testech se čekají na výsledky a tak dále. Jako vidět ty scénáře na videu, tak je to opravdu něco šokujícího. Já jsem tak přibližně v půlku titulkování videa, který vybrala jsem si teda video, který je, kde je teda jemně udělaný jakoby filtr, protože jsem měla možnost shlédnout video, které bylo naprosto a úplně necenzurované, a bylo tam vidět jeden pacient, tam natočil, když otevřel toaletu, našel tam mrtvého pána ležícího na podlaze. Opravdu šokující záběry s tím, že sami pacienti tam je slyšet vlastně, jak telefonují v nemocnici, aby se tam vůbec někdo ukázal u nich, protože tam opravdu nebylo nikde vidno žádného personálu. Potom tam byl záběr na pána, který tam ležel, nevědělo se, jestli je živej nebo není, chudák celý pomočený, a ještě jídlo tam na té posteli bylo nedotknutý, zabalený. Tak pak tam byla zachumlaná vzadu paní, o který se vůbec nevědělo, co a jak, že jo. A všichni tam různě na těch postelích, to tam bylo naskládané, úplně neskutečné podmínky. A sám právě potom pro noviny ten dotyčnej, který to natáčel a který to poslal pár lidem, aby se to dostalo ven, tak tam právě v tom videu, který já jsem si vybrala a píšu o tom, je právě ten člověk, který to jakoby první dal teda na ty sociální sítě, na ten internet, a potom je tam i teda rozhovor s tím dotyčným, který tam byl jako pacient, který teda k tomu se ten covid potvrdil, ale neměl ho nijak závažným stádiu, takže byl pak poslán jako domů, aby se léčil tam. Takže situace opravdu kritická, s tím, že samozřejmě se potom sneslo spousta různých jakoby názorů, že to teda byl hyenismus, jo, ukázat takhle ty lidi, a pak na druhé straně zase právě názor třeba speciálně toho člověka, který to pustil, který je teda radní v jedné části
toho Neapole, tak že spíš teda říkal, že kdyby on byl tou rodinou, která by tyto záběry viděla, tak by byl spíš jakoby rád, že se dozvěděl pravdu a že vůbec mohl, že se mohl vůbec poukázat na to, v jakém stavu vlastně v tom kraji Kampánie a v té Neapoli, v jakém stavu vlastně jsou ty zdravotní zařízení. Mluvil tam i pán teda, který se stará vlastně o tyto záležitosti, něco jako by syndikát a tak dále, takže ten samozřejmě poukazoval na to, že to se děje, protože je nedostatek personálu, a že oni jakoby žádají už dlouho o vlastně ten, tu lidskou sílu, jak se to říká, a protože vlastně ten personál se často sám onemocní a tak mají potřebují náhradníky, že jo, na to, aby prostě ty, kteří onemocní nebo musí do karantény, aby za ně prostě měli tu náhradu. Ano. Takže tvrdí, že kdyby prostě ten personál byl v tom stavu, kterým by měl být, tak že by se samozřejmě tyto epizody nestaly, kdy vlastně ty lidi tam byli na pospas nikomu a ničemu, dá se říct, protože se tam neobjevili ani na vizitu v 9 hodin, objevili se tam až ve 2 hodiny odpoledne, byli tam lidi, kteří potřebovali si vzít léky, že jo, na diabetes a tak dále, a ty léky v tu chvíli to dopoledne nedostali. Pak tam byla zase další teda věc to, že ředitelství samozřejmě nemocnice nějakým způsobem se snažilo z toho pravděpodobně vykroutit a označili teda toho dotyčného člověka, který to natočil, za nějakého hyperaktivního a psychicky labilního a nevím co všechno. A že to není pravda, jo, a že tam prostě všichni byli a jako samozřejmě na tom videu a podle toho, co říká vlastně zase ten radní, ten člověk, jako, takže ten jako tvrdí sám, jako, že teda nevěří tomu, jako, čím se ohání ta nemocnice, že to chtějí prostě zamést pod koberec, nicméně jedna rodina už teda podala vlastně trestní oznámení a policie už teda vlastně zabavila složky toho chudáka pána, který takto skončil nedůstojně. Ano, tak je to dobře, že se ta pravda ukázala. A stejně tak jako tady u nás se vždycky pak ostrakizuje ten, který na to poukázal, který zveřejnil ty fakta, tak ten je vlastně jako ten špatnej, zatímco původci té situace se z toho snaží vždycky vykroutit. Řekla bych, že tenhle scénář funguje teď všude, že lidi nechtějí a neumějí nést odpovědnost za to, za co by měli, za co jsou placení a za co si zodpovídají, že? Takže to jako peníze brát chce každej, ale zodpovědnost nést, to už jako to se nehodí. A je to obdobné jako u nás. Ano, na druhou stranu je samozřejmě nutno teda přiznat, že lidé, kteří pracují, jak už jako zřízenci nebo lékaři či sestry, tak opravdu mají nelehké podmínky, ano. Takže to samozřejmě nečiní, není to jakoby obvinění jich samotných jako personálu, protože je to vlastně pochybení toho řízení vlastně těch vyšších sfér, kdy nejsou schopní teda vlastně mít dostatek toho personálu, protože samozřejmě oni se také nemohou rozkrájet, že jo, takže určitě. není to v nich, ale je to v systému. Ano, určitě je to i o penězích, kolik peněz je právě na to, aby mohli zajistit ty zdravotníky. A já jsem mluvila o principu, jak jim funguje, když se tedy napíše něco se zveřejní, tak to jsem jenom mluvila o principu, nikoliv také o tom, že bych snižovala hodnotu práce zdravotnického personálu,
právě tady v těch oblastech, kde leží těžce nemocní s covidem, protože tito lidé potřebují skutečně víc péče. Tam se musí dohlídnout i na to, aby jedli, protože oni trpí nechutenstvím a tam je potřeba dohlédnout, aby se najedli, aby mohlo docházet k regeneraci a vlastně na pomoci tomu zlepšení toho stavu. Je to fakt i mravenčí práce. A je to o tom, že prostě ty lidé si zaslouží pochvalu za to, že jsou v takovémhle rizikovém pracovišti a mnohdy skutečně jako nejsou řádně oceněni. Takže jenom k personálu zdravotnímu vážím si jejich práce a není to jednoduché ani u nás, ani v Itálii. Tady jenom je úsměvné, když tady například u nás na Seznamu opět paní Kabátová, která dělá úplně všechno, tak dělá ty politické sluníčkové kauzy a pak si vyrazí do toho domova důchodců a tam hájí ty práva takzvaných těch důchodců, těch vlastně těch obyvatelů, těch domovů důchodců a je to opravdu takový směšný, že člověk, který vlastně tepe za ten nejtvrdší režim a který vlastně tepe za ty nejhorší útisky i vůči těm důchodcům, tak se tváří, že vlastně je na jejich straně. No tak vůbec ti novináři se chovají občas přímo absurdně. Já si pamatuju na jaře, kdy jedna novinářka, která se právě vrátila z Alp, kde si báječně zaližovala, protože tam bylo minimum lidí. Když se vrátila, tak byla vyslaná do domova důchodců, aby tam udělala reportáž mezi důchodci. Bylo to skutečně teda velmi v uvozovkách chytré, protože přijela z oblasti, kde propuk covid a zaměstnavatel jí poslal prostě do mezi nejvíce ohrožené lidi. Tak jenom to je skoro takový typický, co se týká toho, jak naši novináři v uvozovkách, jak se chovají a jak kolikrát naprosto zmatečně jednají. Moniko, mě tak napadlo, co se děje teďka s Karolou Raketeovou? Už jsme o ní dlouho neslyšeli, aspoň já ne tedy. Ano, zrovna jsem měla chuť právě na toto téma právě přejít s tím, že bych teda podotkla ještě jednou, že právě ta masivní organizovaná a nekontrolovatelná invaze nelegálních migrantů je jedno z těch nebezpečí toho systému, který právě hlásá tato neschopná italská vláda. A právě jsem chtěla říct, že tady italský noviny jsou toho plný o Karole Raketeové, že tato pašeračka, převoznice nelegálních migrantů byla v Německu zadržena, když převlečená za tučňáka protestovala s dalšíma ekologickýma aktivistama a blokovala kácení stromu kvůli rozšiřování dálniční sítě. Na stromech si postavili tito aktivisté takové budky a odkud teda byla Raketeová s ostatníma odvezena do vyšetřovací vazby, kde teda ještě dnes teda dlí. Ano, tak to je aspoň něco úsměvného, co se týká téhle podivné postavy, bizarní. Ano. Takže, no vidíš. No já jsem, prosím tě, ještě právě se spojila se známýma v Německu a tam mi právě vyprávěli, že jelikož je to samozřejmě dceruška bohatého, velmi bohatého tatínka a ona jako by taková to aktivistka ve špatném slova smyslu, těch kauz má vlastně spousta, že jo, akorát, že tatínek jí z toho vždycky vysekal, takže teďkon koukají, jestli se mu to teda podaří i tentokrát, protože v Německu přece jenom se to nenechává zas tak úplně jakoby jednoduše jako v Itálii smíst teda pod
koberec, takže tam to sledují a dostanu teda nějaké informace určitě. Mm-hmm. Měla smůlu, že se zapletla do kauzy, kde nejsou migranti, protože kdyby byli jaksi v pozadí za tím vším schovaní migranti, tak by se to uklidilo, ale tohle je přece jenom o něčem jiném a to je veřejný zájem, kdy se tedy ty silnice je potřeba nějakým způsobem rozšířit nebo udržovat tak dále, takže holka šlápla někam, to víš, zlatá mládež, jo. Ona si zvykla, že ze všeho prostě, že je nedotknutelná, že je to taková ta nedotknutelná kasta těch boháčů, kteří si můžou udělat, co chtějí, škoděj, kudy choděj, a nic pořádného pro tenhle svět vlastně nepřinesli. Jenom samé vlastně jakovéhle nesmysly a blbiny a vůbec škodí, prostě kudy chodí. To mi něco připomíná. Přesně tak. No a když už jsme teda u těch stromů, u té přírody, ano, tak já bych chtěla teda říct něco o tom, jak tato geniální italská vláda finančně podpořila italské zemědělce. Ano. Našla jsem si právě jeden dekret, který teda, na kterém se, nad kterým se rokovalo v srpnu, co se týče teda pomoci zemědělcům nebo pomoci finanční těm, kteří by si to měli zasloužit, že takže bylo to podepsané námi známými lidmi, speciálně teda paní Teresa Bellanová to podepsala, potom teda Gualtieri a Catalfo. A bylo to potom publikovaný a daný, jakoby, že teda to už platí od toho 15. září. Takže 0 euro pro italské zemědělce. Finanční podpora chovatelům velbloudům a velbloudovitých. Ano. To bys nečekala, že? Ne. Já opravdu žasnu. Tak jak jsem ti slíbila, že ti řeknu takovou věc, kterou by si nečekala, že to bude překvapení, mm-hmm, tak si myslím, že se mi to povedlo. To se ti povedlo. Jo, takže já k tomu povím ještě dál, že teda zemědělci v tomto dekretu, který byl podepsán, nad kterým se koumalo v Itálii v srpnu, takže tam zemědělci byli ty, kteří měli samozřejmě problémy. Zemědělci byli také ti, kteří měli problémy samozřejmě kvůli covidu, byli naprosto zapomenuti, protože byla karanténa, tvrdá karanténa, nebyli lidi, nejsou lidi, že jo, znova. Takže musí se pracovat v maximální, jak bychom to řekli, bezpečnosti. Takže prostě zemědělci nic. Velbloudy, ano, chovatelé velbloudů a velbloudovitých, jako v té Itálii, tak tam ta finanční podpora byla podepsána, prošla, že jo, tak jako úplně skvělý, absolutně pěstitelé ovoce, zeleniny, rýže, protože Itálie pěstuje taky velice kvalitní rýži. Potom další vlastně výrobci olejů, že jo, máme tam, viděla jsem dokonce přímo i video, kde právě paní, kde teda mají samozřejmě velkou produkci olivového oleje, takže ta říkala, že prakticky dneska se riskuje to, že ty olivy zůstanou na těch stromech, kde teda jako schnijou a spadnou, takže nebude olej na tom stole z toho, protože na ně se úplně zapomnělo kompletně. A
Vlastně dneska už výrobci olejů v Itálii jsou ve ztrátě cirka 1,5 milionu euro. Dohromady, když se to vezme vlastně, tak ty pěstitelé jako takový přichází dnes o 11,5 miliardy. No, ale pozor, italská vláda se rozhodla před několika týdny zakročit, jo, a pomoci, jo, těm, která všem těm zemědělcům, který teda přišli o 11,5 miliardy a poslala jim 20 milionů. A teď tyhle ty halíře, jo, když to řekneme vůči teda té sumě a té škodě jako takový, tak kdo to dostane? No všichni ne. Představte si, že to rozdělí jenom mezi ty, který prodávají balené ovoce, který prostě to ovoce dají do igeliťáku a je to prodáváno v těch pultech prostě zabalený, jo. A ty, který prostě prodávají ovoce, který není zabalený, tak jako nic. Já ti to ale velbloudi v Itálii, ty to budou mít dobrý prostě. Ono asi, jak se teda zvedá, jak už si sama řekla, že se teda to zřejmě naschvál, že jo, všechno vozí z Afriky prostě do té Itálie, do té Evropy, tak aby jim ještě bylo lépe, aby se tady cítili jako doma. Tak tady budou velbloudi prostě. No vem si to, kdo je choval velbloudy, to byly vždycky prostě Arabové. Já ti jenom chci vysvětlit jednu věc, protože samozřejmě teďka, já to vím trošku z legrace, takže teďka samozřejmě Evropská unie se nekamarádí s OPECem a elektromobily budou takzvaně nedostupné a muslimové nemají rádi, protože samozřejmě ten elektromobil nechcípne. No tak se teďka bude rušit vlastně ta hromadná doprava, bude se jezdit na velbloudech, no a oni budou dělat tu velbloudí taxi službu, no a prostě takhle to bude. No a proč se nebude podporovat klasická, že jo, italské národní jídla, výrobu, že ovoce, zeleně, to oni taky a regionální moc, potraviny. To taky oni nemají moc rádi, takže se místo toho budou všichni papat halal. Jo, takže vlastně Itálie bude muslimská, bude to vypadat jako v Itálii a ještě se jí naveze písek. aby se tam, na pláži, tak to je dobrý. aby se udělala poušť. No a potom budou hezky to kočovat takové ty velbloudi, no a bude takový ta velbloudí taxi a hromadný autobusy. A v rámci Green Dealu přece nebudou Italové znečišťovat své životní prostředí nějakými hnojivy a pěstováním zeleniny. Ta se doveze někde z Jižní Ameriky nebo z Afriky Když si prdne velbloud, tak to přece nebude vadit, protože to je od muslimů a ty mají výjimku. Ty budou dostat určitě nějakou výjimku, takže ty nebudou zatěžovat CO2. No mě tak, Moniko, napadá, že dřív, když jsem byla malá holka, tak se prodávalo DDT a to se sypalo kolem baráku a prostě se tím hubil hmyz. A v současné době Evropská komise a jak je vidět i ministerstvo zemědělství v Itálii, de facto se chová úplně stejně jako DDT a hubí zemědělce v celé Itálii. Ale zase na druhé straně jim tam třeba někde u baráku postavějí dobíjecí stanice na elektromobily. No když tam teda nebude ta stanice pro ty velbloudy. Vedle pumpy. Já bych tomu taky teda něco řekla, protože když takhle jsme vlastně, když si tady to zmínila vlastně ten Green program, víte o tom vlastně, že ono to velbloudí hovno hoří? Ano, ono se usuší. Jo. No. Takže my budeme prostě možná někdy v budoucnosti jako místo briket, a který jsou zakázané, uhlíkový, že jo, tyhle ty věci, to je všechno zakázané, tak si zatoupíme si prostě velbloudím hovnem. Tamhle to, že dají peníze jenom těm zemědělcům, který strčejí to ovoce a zeleninu do pytliku, igelitovýho, pokud možno folii igelitovou, i kdyby to bylo do polystyrenových vaniček, tak to stejně zabalej folií, anebo se prodává spíš nejvíc, že to vidíte sami, když si jdete koupit ty malý rajčátka, že jo, všechno je to v umělohmotných těch malinkatých krabičkách a tak dále.
Takže to jsou prostě takový dva protipóly, no a hurá, no nakonec, co si budeme povídat, nějaký tamhle, kde tamhle někde žvartlají o nějakým tom školení imámů, aby byli nějaký jako by moderovaný, tak když jim tady strčejí ty velbloudy, tak všichni budou radikalizovaný, protože budou se pohybovat potom po té Itálii tak, jak se pohyboval Mohamed, že jo, a všichni budou vlastně ty správní muslimové. Mě to trošku připomíná takovou méně známou povídku od Jaroslava Haška, jak ten lord v Čechách chtěl pěstovat ty palmy, jo, že, anebo že bude přesazovat stromy a tak dále. Jo. To je taková známá povídka, tak jsem si trošku vzpomněl v této situaci na tohle. Jak je vidět, tak Evropská unie Haška nezná. Nezná. To opravdu, tohle to mě opravdu úplně zarazilo, protože to je absolutně neskutečný, jak všechno se dělá pro to, jenom aby se vlastně nectila ta výroba, místní výroba, lokální, regionální, a aby se pomáhalo všem, jenom ne vlastně vlastním lidem, že jo. Mm-hmm. Dneska máme vlastně veškerý peníze, které jdou pro ty migranty, nelegální migranty, který si přijíždějí stále, že jo, roznáší tamhle nákazu, ještě nerespektují žádný pravidla, a co si budeme povídat, je to opravdu neskutečné. Mm-hmm. Víš, na takové Korzice, anebo ve Francii, by udělali zemědělci to, že by se všude vyšťourali, kde mají hovno, cuci, naplnili by je. A jeli by pěkně paní Belanově to tam postříkat, aby se holka užila. Protože tohle to už je opravdu tak absurdní, to už je prostě mimo normální lidské chápání, že by potřebovala pořádně svlažit. Možná, že by se jí tam trošku jako v tom smradu rozsvítilo. No. Takže asi... No, tak třeba to podepsala, že by třeba přemýšlela jako dárek k Vánocům, že jo, v rodině, jo, takových párek velbloudů, jako... Co si budeme povídat, manžela má z Afriky, takže... Ano. A k tomu blízko. Ano, aby to hezká selfie fotka. Možná to nemá ani ze své hlavy, že jo, já nevím vůbec, jako, jestli ji dokáže používat, jestli jenom třeba nepředává to, co jí ostatní jakoby, řeknou, protože jako opravdu nevypadá zase jako úplně inteligentně. Ale když se podíváš do Afriky, do těch jednotlivých zemí, jaký tam mají bordel, jak nejdřív vyhnali bílé farmáře a teď jsou země, kde zase chtějí, aby se vrátili zpátky, Zambie, protože bez nich ono to nejde, tak zřejmě třeba ten její manžel je také z nějaké té země, kde si zvykli vyhánět prostě ty bílí z toho jejich životního prostředí, a teď se dostali sem, tak to zkoušejí opět. Jo? Já opravdu nevím, jak se může tohleto jako vůbec, jak to může někdo prosadit, ta koalice, jak se může k tomu zpronevěřit, k takovýhle debilitě, prostě ten úpadek lidský, ta degenerace už tak pokročila, že i takovýhle nesmysly jsou možný. A to je konec civilizace, tak jak ji známe, a doufám, že právě ti lidé, kteří tady za to mohou a kteří to způsobí, takže za to budou řádně potrestáni a budou se z toho zodpovídat, protože to mně přijde, že ani víš, že to člověk nedokáže představit, že někdo může takhle zhůvěřile prostě uvažovat. Já bych ještě... Já myslím, že... Aha, promiň. Tak jenom povídej. Jenom jako říkám tady, Perličku, se bavíme o tom koronaviru, jestli můžu, tak jakýsi sluníčkář psal na iDNESu nějaký blok, jak to jeho děti nezvládá, jak je má rozmazvené, jak si něco hrají furt. A vlastně to nebylo... To byla jenom ukázka toho, jak vlastně on vychovává děti, jo, takže to je jenom taková vsuvka, jo, ale k tomu, to všechno souvisí s touhle generací, jo, ale máš prostor, Moniko. Samozřejmě, no, já jsem chtěla dodat teda, že manžela má teda z Maroka, ale to jako je jenom detail. Samozřejmě o něm se samozřejmě tady nebavíme, bavíme se tady o ministrini, která vlastně
opravdu přispěla jenom k destrukci již tak žalostné situace v Itálii, co se týče teda toho odvětví zemědělství. A vypadá to, že si ten, kdo nás tady poslouchá, tak to vypadá jako, že tady jakoby si vyprávíme nějaký jako povídky, přesně jak řekl Martin, protože jako zdravý rozum to fakt nebere. Ale bohužel. No, bohužel je to pravda. Jseš tam, Moniko? Ano, jo, jo. Bohužel je to realita. Jo. Tak to vypadá. My víme, že Evropská komise, že se snaží co nejvíce právě oholit zemědělce v Evropské unii s tím, že peníze by rádi z toho fondu pro zemědělce přerozdělili směrem na zelený úděl. Díky Ivanu Davidovi se dozvídáme skutečně takové detaily, které nikdy předtím jsme neslyšeli, a tímto zase děkuji Ivanu Davidovi za veškeré informace, které poskytuje právě tady z toho prostředí, že víme takové detaily a snaží se vždycky ještě v tom maximálně něco udělat. On má důvěru celé frakce ID, v které právě sedí zástupci Legy, a zrovna tak tady hnutí SPD, je to šťastná kombinace. Takže víme, že zemědělci jsou hodně, hodně biti, a místo toho, aby byli podpořeni tady v té době, která je těžká, nehledě na to, my nevíme, jestli třeba nedojde ještě k nějakému zhoršení, uzavření hranic, uzavření schengenských hranic uvnitř, jo, a lidé budou odkázáni na to, co se vypěstuje v tom regionu nebo v té zemi, jo, takže budou odkázáni hodně právě na produkci vlastních zemí. A tohle všechno vlastně je ohrožené. No, ano. Bohužel. Máš pravdu. No. Bohužel tady nastává ten problém, že ačkoliv Andrej Babiš vysílal nějaké signály, že by se teda mohlo něco změnit, to znamená změnit v tom, že bychom si některé potraviny mohli pěstovat sami, tak to byly jenom prázdné slova. No, to jsou slova o tom, že by to vyráběl Agrofert. Moniko, ty jsi chtěla něco říct? No, já bych jenom k tomu ještě chtěla dodat, protože už nám se blíží čas ke konci, ano. Tak, že právě takový důležitý témata, taková situace, která tady je, a vláda v Itálii není schopná nic řešit. Jo, teď tady jsme slyšeli, že jo, velbloudy tamhle chtějí věčně vlastně napomáhají, když to tak řeknu, té nelegální migraci, a já nevím, podotknu třeba, myslím, že to bylo 27.10. Se řešilo, což bylo úplně skandální, že chtěli, prostě dali to na program, a řešilo se v Senátu jako nějaká homofobie a tresty, kdo je homofobní a takovéhle věci. Mezi tím, co venku Fitalové, že jo, za různý majitelé restaurací a různých podniků nevěděli kudy kam a jsou vlastně prakticky na mizině, tak stát prostě neuvěřitelný opravdu řešil otázku homofobie, teď to je neskutečný. Mm-hmm. Ano, ale řeší se to ještě i v dalších státech, protože musí se udělat přítrž tomu, aby někdo kritizoval to šílenství, které je tady šířené. To se nesmí. To je právě ta cenzura. A v rámci korektnosti to nazývají homofobií a podobně. Jo. Můžu ti do toho... Musíš. Já jsem si vzpomněla, ono vlastně už ta homofobie samo o sobě není. Ona už je to homotransfobie. Aha. Mhm. No to jsme pokročili, to je pokrok. No, pokročili jsme naprosto. Teda.
Vážení posluchači, my jsme se pracovali do konce našeho hodinového pořadu. Můžeme ještě chvilku pokračovat, možná není problém, nemusíme to tak dneska tlačit. Takže nebudeme mít co jíst a ekonomika bude padat, ale budeme si hrát na to, že máme rádi 75 pohlaví, to je skvělé. Mm-hmm. Budeme duhoví. Ano. Ano, budeme úplně duhoví. Ano, budeme sedět na velbloudovi. Mm-hmm. Ano. Martine, já myslím, že asi ukončíme ten pořad. Ano. Jak jsem říkala, tak pořád jsme v krizové situaci, kdy bohužel ještě Vladimír Kapa nevysílá, nicméně jeho stav pro všechny jeho příznivce, tak chci říci, že se lepší, že Vladimír přece jenom jí. Já jsem tady už mluvila o tom, že právě když je člověk nemocný, musí jíst, aby se rychleji zregeneroval, takže si myslím, že v pondělí, kdy budeme mít, vážení posluchači, 5. výročí samostatného vysílání Svobodného rádia, 5. výročí, 5 let jsme tady s vámi a vy jste tady s námi. A takže bude k tomu datu pořad. Doufám, že tam budeme všichni. No, měli bychom být všichni. A já bych ještě doplnil, jestli můžu, tak druhý den pojedou reprízy těch prvních pořadů, takže si můžete připomenout tak, jak jsme začínali a my si rádi taky zaspomínáme, takže to nebude jenom, že si tak jenom krátce vzpomeneme a tak dále. Myslím si, že to je potřeba si připomínat dobré věci a těší nás náš váš zájem a obzvláště i podpora v této době, kdy to prostě nemáme jednoduché. To skutečně nemáme, protože, jak jsem říkala, tak jako Vladimír sice nejvíc nemocnej, ale ono je to tak, že ta ženská nějak to lepší vždycky snáší a je tak nastavená, že může dělat víc věcí i třeba ve své nemoci a asi to tak nějak je od Pána Boha, od přírody. No, ale... Takže jsme hrozně rádi, že jste nás pochopili, že jsme chtěli nikoliv nahradit pana Kapala, ale chtěli jsme, abychom mohli být s vámi a vy s námi v živém přenosu. V živých pořadech. A protože ten kontakt je skutečně velice důležitý právě v živých pořadech. Takže ode mě je to vlastně všechno. Chci vám poděkovat, vážení posluchači. Moniko, tobě velice ti chci poděkovat za to, že jsi tak vstřícná, vždycky ochotná vyjít časově vstříc. Děkuju mnohokrát. A i Martinovi za to, že tady bojuje se mnou. Já bych jenom chtěl říct, abyste neodcházeli, protože teďka na vás čeká repríza našeho pořadu se Zdeňkem Chytrou, který teda naše posluchače velice zaujal, takže určitě je co poslouchat. A je to aktuální. A říkám, kdyby teda příští týden třeba ještě Vladimírovi nebylo dobře, tak samozřejmě se setkáte s námi a i případně s nějakým hostem, takže jsme to rozhodně nezabalili a Vladimírovi je už teda lépe, takže my se určitě nevzdáme. Ano, a my, Moniko, se určitě uslyšíme. Uvidíme, jak to všechno bude probíhat. Budeš tady ještě za týden, nebo co máš v plánu zhruba? No, takže já ještě tenhle ten týden tady určitě budu, protože musím teda postavit ten plot. Ano. Úžasně. Jsi šikovna, úžasné. A vyřešila jsem spousta dalších věcí. Máme teda opravdu každý týden několik Zoom setkání s ligou, takže i připravuji pro ně různé analýzy, o kterých chtějí, takže je to skvělý, jako opravdu ta liga pracuje na plný obrátky a i ta zahraniční sekce jede a hlavní je to, že samozřejmě do toho zahraničí člověk, který tam nežije nebo nemá tam kontakty nebo nejezdí tam často, tak do toho nevidí, tak samozřejmě je to skvělý, že oni mají takto nastaveno i právě tu otázku jako ze zahraničí, jak co kdo řeší a tak dále. A takže samozřejmě se nenudím, naopak. A ještě bych teda ráda popřála Vladimírovi opravdu brzké uzdravení a hodně síly.
Těším se zase, až ho uslyším. Určitě. V některém z vašich pořadů hned, doufám, v pondělí. Moniko, děkujeme moc krát za tyhle pěkný slova. Vladimír bude mít určitě radost. A hele, tak já si myslím, že překážky se mají překonávat, tak já se na to dívám. A myslím si, že člověk potřebuje mít kuráž a jít dál a prostě právě i ty nemoce, to je všechno je o tom, jak je to v hlavě nastavené, tak doufám, že v pondělí, že už to bude dobré. Tak, já myslím, že to je všechno. Všechno je to všechno. Těšíme se za týden, Moniko, s tebou. Zase uděláme nějaký pořád a doufejme, uvidíme, jak se to bude vyvíjet a dohodneme se na čase. Děkuji moc. Určitě, není problém. Já ty pátky si nechávám volný od odpoledne. Si nic na ty pátky nedávám, protože jsem si na vás zvykla a samozřejmě tím pádem mám teda tu možnost té časové flexibility. Děkujeme moc, protože Moniko, patříš do naší rodiny a my tě tak cítíme. Ano. Vážení posluchači, od nás je to všechno. Přejeme příjemný prožití dalších pořadů, příjemný pátek, také si pěkně užijte víkend a v pondělí se uslyšíme. Já doufám. Tak jo, hezký večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Naslyšenou. Naslyšenou.